Demonstraci kvůli sociálním škrtům chystají na 22. března zdravotně postižení. V reformě chce ministr Drábek třeba zredukovat počet držitelů průkazek ZTP a změnit systém vyplácení příspěvků. Množí se i stížnosti handicapovaných na posudkové lékaře. Prezident Václav Klaus dnes představil svou knihu Rok 8. Ta bilancuje rok 2010 a mapuje jeho 8. rok ve funkci prezidenta republiky. V pořadí už 8. kniha vychází každoročně v den výročí jeho jmenování do funkce. Americký prezident Barack Obama tajně požádal Saúdskou Arábii o to, aby dodávala americké zbraně libyjským povstalcům. Tvrdí to britská média. Washington se tak prý snaží vyhnout přímému zásahu. O ten povstalci Západ žádají. Ministr zdravotnictví se chystá vládě předložit zákon, který umožní určitou formu eutanázie. Podle něj by mohl každý předem sepsat, jak by s ním měli lékaři zacházet v případě, kdy bude v takovém stavu, že o sobě nebude moci rozhodovat. Například v